Nazdar kamarádi, tady Omar Kvasnička z Duoegon. Chtěl jsem vám říct, že Duoegon rozhodně žije. Že je plným životem, tvůrčím. A já vám teďka nyní ukážu, na co se můžete v dohledné době už těšit. Uvidíte naší nádhernou dílnu. A taky uvidíte takový náznak toho, na co se tak zhruba můžete těšit. Takže vidíte, tady to jsou dveře naší dílny. Jo. Já teďka tady na ně zaťukám. Nazdar, Zdendo, ahoj. Ahoj, ahoj. Nazdar. Zdenda je teda vlastně Arnoš Vrabec, tak já jsem měl říct, nazdar Arnošte. Ahoj, Omare. To jsem chtěl slyšet. Tak Zdendo, já tady teďka našim kamarádům ukazuju naši nádhernou dílnu, kterou máme. Ano, to máme. Viď? Já si myslím. Ale hlavně taky jsem jim slíbil, jo, že jim ukážu, co vlastně jako teďka velkýho chystáme. Ukážeme něco z kostýmu. Můžeme ukázat něco z kostýmu. Tak co je třeba tohleto? Tohleto je obuv. Ano, tak ale krásná obuv. Je číslo. Krásná obuv. Tady máme další. To mě zajímá, co je tohleto? No. Je tady taková roura. No, já nevím, já myslím, že to necháme, ne? Jako tajemství, co? Asi jo, no to teda. Jsem vlastně sám zvědavý. A co, co je třeba tady ta škatule? No, to je taky součást kostýmu. Sýbado. Ale neřekneme, jaká část. Neřekneme. Neřekneme. A co je tady ta menší škatule? To je taky součást kostýmu. Sývado. Ale taky neřekneme. Taky neřekneme. Ne. No dobře. Zdendo. Nebo vlastně Arnoši. Ty tady luxuješ. Ano, občas ano. Tak. Kamarádíkové, uvidíte již brzy něco monstrózního. Ahoj. Čau, bambino.